Skapa přišel nám předat další cenu. Titul nejlepší student roku 2016 a všechna 5000 korun, předplatné regionální hodinníku a dárky od města Jičín i nadačního fondu získává Lukáš Fieder z gymnázia v Českých Budějovicích. Tak Lukáši, a vy už se pak sednete sem takhle pěkně, jo? Kdyby náhodou, to pěkná.